Buďte se v klidu. Já jsem šestá dohoda. Tak kurva, bude se mnou někdo mluvit o tom světě nebo ne? Jarno. To nevítá. Ty jsi chále. Ale napřed kleknout. To vůbec ne. Jak? Ještě no, kleknout je úplně nesmysl. Hele. Nebudu opakovat, Jardo, já znám tvůj život pospátku. Kurva, děkuju, podívejte se, to je poslední člověk na světě, který mě chtěl vyslechnout. Vy jste houra! Ticho! Ty jsi přísnej strašně. No tak hledí musím být. A proč? No, protože věnuješ. Jardo, děkuju, mám ti tady kazit. Co? Hovno. Hele, zkazit si to můžeš jenom sám. Ale, řekni ty, jaký máš přání. Přání? No ty. Rodriguez, Miguel, Patarona, kurva, ty vole, já už to mám od 3-4-10krát, o piči, a vy tomu nerozumíte, vole. No, řekl no, budeš se mnou diskutovat, nebo ne? Člověče, teďka asi ne. No teď ne, do. Já mám dojem, že si jenom trochu, jako jsem minul chvílí správnou. Víš, já jsem tady budu zůstit, tak se je buď vytluji, vole. Ty si přines budoucnost. Hele, já do. My máme kamarády z Nového Zélandu. No, ještě já. Možná oni tady jsou jako hosté teďka toho pořadu. Ne, no tak pořadu. Uspokuju. Je to, turisty. A oni si dělali takový obrázek. Jo. O tý naší jako vlastní. Hovno vlastně dělali. Já jsem pro nádherný příjadu, ty o ty taky nespějí. Ty jsi to výborně slyšel. Pana, ta situace je asi pro ty lidi trochu nesrozumitelná. Určitě, já poslouchám pana Ruska, jo, on mi řekne, co mám dělat, když se mám vydařit ze závislosti. Já si koupím flaš, půl litru ve chrupy, taky vychlastám. 60 dní jsem nespal. Kurva, vole, já ti dám chodit po uhlí, vole. Foj, vole. Fucking, a víš, co je dobrý? To mě zajímalo, co je dobrý. Že můžeš dělat úplně, co chceš. Přesně. Přesto to nezničí. Přesně. Takže já jdu. Tady je to tak všechno už teďka vyladěný. Zítra. Tady můžeš úplně dělat, co chceš. Nezničíš to. Nejde to. Nejde. To. No tak já se chci uhlásnout, to bylo to nejde. Tak to. No ne, ty sebe zničit můžeš. Jo, ještě můžu. Ne. Jardo. Ty mě nepochopíš. Já tě chápu. Takže to zítra. Není složitý. Pohodě. Já počkám. Zítra. Domluvko. Bude valné sklo. Ale nebude se to už bachrát. Tebe nikdy bachrát. Já si nikdy nebojuju. To nebojuju. Já taky ne. Ale vy jsou podvíba. Ty ne. No. Hele, možná si popovídáme jindy. Co ty na to? Zítra. Zítra nevím, tady nebudu, ale uvidím. Tak já jsem tvojí maminci. To je dobře. No tak ještě budeš mě diktovat tvůj termín, vole. Ne, vůbec si nebudu nic diktovat. Ne. Takže... Mně stačí, když ty jako budeš v klidu a budeš... Jo. No co bude potom? To je tvoje věc. No moje věc to je, já to vím. Já tě s tebou chci se setkat. To tak jsi domů... Už to udělal. Pokecáme. Možná se pokecáme. No, možná se pokecáme. Já sice za 50 let, vole. To je samej Hitler válka, vole. Víš, že se mnou jsi ochoten potkat?
No, ochoten jsem celkem kdykoliv, ale nevím, kdy se to povede. No, dobře, mě už se to povedlo, ty ještě ochoten se postavit. No, teďka se... Pěrá, ležář jsem znám do prdele, ty vole, indiáni ti brusí a ty nic. A můj vkus, jsi teďka trochu opile. No, Ježíš Kristus vždycky hulil a vždycky byl zhulenej. Určitě. A si pamatujte. To je... Protože marihuana. Marihuana. Je lék na rakovinu, no tak si zahulte. Já spíš sleduju tu synchronicitní věc, že ano, jsi přišel ve chvíli. Mi tady padla otázka, jakou oni mají spiritualitu a ducha. Přišel jsi ty, člověk. Já jsem nejhrůznější člověk na světě. To je zlo. Přivolili... Bacha, co? Dobro přivolilo zlo. Ne, to není zlo. Já nejsem zlo. Ne, to ne. Já jsem dobro. To ne, to ne. Tohle to je jenom neštěstí. Já jsem neštěstí. Píru. Možná, že tou hakou, že to trošku... Co? Zastrašit do toho hakou. Ne, ne, není potřeba nikoho zastrašovat. To je jako... Jadro. Tohle je v pohodě. Já jsem nejmírovější člověk na světě. Já to vím. Ty taky nikdo proti tobě nic nemá. No proti mě ne. Jenom ty se musíš mít víc rád. No já už se miluju, ty vole. Tak pánové, vole. Jando, vole, nepříš mě. Dáte mi vodu? Budou si klidně napít. A já jsem mi to zakázal před chvilkou. Ne, oni nechtěli, aby se dotknul jejich tady posvátných předmětů. Ale mě indiáci předmů pekne. Kurva, nehazarduju. Nebojte se, já nezahazduju. Buďte v klidu, už jsem vám zrušil Vánoce. Foj, ty, to mám. Kurva, Jardo, ty to víš, vole, ty jsi pravý, ty jsi pravý, tak to. Těšilo mě a teďka asi nás tady chvilku nechážete. My si ukončíme ten setkání tady. Já tady bydlím na kampě, že jo, kampa je moje, Praha je moje, no tak já nevím, kdy si uděláš čas. Já to taky nevím. No to neřeš, ty ho vím, to nevím právě, nebo stačí, když přijdeš ve... Já bydlím na kampě. No, ne, to je taky... Klidu. Já? Nebojte se, no počkejte, no počkejte. Já jsem tady. Já to všecko vůbec nic nerozporuju. Možná se ještě nevíš, ale... No to tyhle, bude ještě víš, Kristu, tyhle. Ještě se za vás tu křižba. Fuj, tady byl. Bylo by úlevný jenom. Takový, kdyby se nás teďka tady donechal dokončit. Ano. To setkání. Odcházím, Jando. Já si tě vygooglu. Já znám veškerý tvé přednášky, mám v uši. Tak jo, tak se budu těšit. Omlouvám se vám všem, pořád? Jsem tady způsobil, přiložím to, jo. Už jdu. A víte, vždycky je to o tom, že si vždycky musíme uvědomit, že je potřeba, abychom se skutečně všichni vždycky byli schopni sejít. Je to svět, ve kterým žijeme a částečně je nemocný. A my někdy bychom rádi viděli Boha a spirit a ducha jenom v těch hezkých věcech. A on prostupuje všechno. Je vším. Tohle byla odpověď synchronicity na jakoby dimenzi tohohle toho prostoru. A já jsem rád, že jste zachovali klid, protože tady nebylo se na koho zlobit, nebo proč. Jo, bylo to vlastně velmi zajímavý, ta příhoda, která tady přišla, jak se tomu říká, boží dopuštění. Je jenom potřeba, abychom si vždycky v sobě uvědomili, že někdy bychom měli tendenci rychle to nějak vyřešit. A nakonec vidíte, se to vyřešilo samo. Protože když tu pozornost poskytneme, tak už to samo o sobě je důležitý. Pro člověka, který není šťastný a má v sobě bolest. A když ty lidi, kteří mají v sobě bolest, budeme jenom jakoby odhánět a vyhánět, jenom jakoby silou, pocitem převahy, že jsme lepší, tak nikdy nemůžeme porozumět tomu, co říkal Ješua, když říkal,
lepší jeden napravený hříšník, než 10 spravedlivých. A to je to, co bylo to ta zpráva, která jsem teďka přišla na závěr tohle večera. Bylo to nádherný. Já toho člověka neznám, je to jako, abyste si nemysleli. Abyste si nemysleli, že to bylo nějaký jako domluvený. Je to domluvený, ale úplně jinýma silama. Prostě se to zjevil, bylo to úžasné.